Ahoj, já jsem Maki a vítám zpět se u dalšího pokračování našeho Tycoonu z Tropiku. A musím říct, těšila jsem se na to, je to pro další době, ale tak, když si dáme pauzičku někdy, tak to vůbec nevadí. Našetřila jsem si pár tisíc do začátku, protože vím, že to zase za chvilku hned utratíme. Co jsem si tak pročítala komentáře, tak jste mi tam psali, že jsem absolutně skoro na začátku. Takže se na to netěším. Co se týče toho utrácení těch prachů, protože se mě tam skoro 135 137, ok. Asi bych chtěla dřív tady dokoupit tady na našem letišti provizorním, zatím, že není zřízené, tak bych to asi chtěla tady dokoupit a pak se tady trošku pustit tady do dálky, kde jakoby budeme pokračovat, ale dřív tady samozřejmě dokoupíme naše světla, který nás absolutně nesvítějí, nebo který nás neosvětlují až teď. Nebo nějaké zpomalené. Asi čekali na to, než jim asi přijde elektřina do těch světel, nebo nevím. Krása. Už tady máme i lidi, takže nejsme tady sami. Máme i druhé. Tak asi bych měla i tím druhým, že jo? Ok, to jsem nečekala, že tady bude i druhé patro, což je možná dobře, že jsem si našetřila. Samozřejmě nemůžu utrácet hned, rychle, šup, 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 protože bych zase musela čekat půl hodiny, než se mi nastřelí nějaký prachy. Jo, fakt to dlouho trvá. Sice mám tři střediska, které mi něco vydělávají, ale fakt jim to moc rychle nejde. Ale musím říct, že mě strašně potěšilo, jak se tam psal, jakože jsem šel samozřejmě na začátku, což jsem ráda. Aspoň to máme na další dobu, ale že vás to baví, že to hrajete že sami a tak, to bylo úplně speckojní, to se mi strašně líbilo. Co bude tady? Jo, tady bych možná mohla dodělat to druhý pat, nebo to přízemí. To by nebylo asi až tak špatné. Ok, co bude tady? Jo, sedadla, jasný. Tak jo, ty prachy fakt nebudeme mít, teda budeme mít rychle. Nebudu zprostá. Tyhle ty velké částky si pak, já jsem, ano, teoreticky, když bych si koupila tyhle ty, tak by mi to mělo vydělávat, ne? Měla jsem to koupit už předtím, nevadím. Je vlastně tady security. Ale už tady máme jako 31. Security, seš zbytečný zatím, když mi tady žádné chodí lidi, takže radši si pořídím dalšího tady tiketa, který tady nikoho nemám. Chudák. Ale pracuje, jo? Viděli jste, jak tam takhle zvedal tu pacičku. Samozřejmě, vidíte, už nemáme prachy. Ale doufám, že to bude trošku jako rychlejší. Jo, tady je i čtyřka. Ok, jdou to končím. Ok, na to už zase nemám. Jsem opět na mizině. Jo, a co se mi strašně líbilo, teďka jsem se na to vzpomněla. Mně se strašně líbilo teďka na Instagramu, jste mi dělali z tohohleto tak vinu, jak jsem tam jezdila na našem golfovém pojízdním vozítku, že trandím. Maky trandíte, že to se mi strašně líbilo. Že jsem říkala tohle slovo, myslím, že jo. A to se mi fakt líbilo. A jo, fakt jsem tak jezdila. 27 tisíc, to já nevím, to asi půjdu za chvíli šlapat k naší nějaký silnici. Asi bych si tam nic nevydělala kvůli tomu, že tam nikdo nejezdí. Takže vidím to tak, že já si počkám a opět něco vydělám a pak můžu zase utrácet. Oblíbená činnost je to utrácení, ne to čekání na to. Takže dáme si chvilku pauzu, teda já si dám chvilku pauzu, vy to máte hned, což je zase dobrý. Makioby opět drandí a... Ok, jsem se tady spawnula, dokonce nespawnula, jsem se tak trochu bugla pod tenhle ten ostrov, tak jsem se dělat reset charakter, ale Maki si jde vyzvednout svoji výplatu, sice jo, nemám toho tolik, ale už mě nebavilo čekat. 83 tisíc nám musí čekat, aby nekupuju, prostě nekupuju. Tohle nám hold musí stačit. Za 42... Vydělávej, prosím, nejvíc, co můžeš. Ono vypadá, že vydělají asi všichni stejně, protože všichni mají asi modrý ty letenky, takže bohužel.
stojíš nejvíc, ale vyděláváš úplně stejně jako tady za 27 tisíc. A opět máme jenom 14 tisíc, takže jsme opět na mezině. To byl můj sen. Jinak, dá se projít těm, oho, ono to jde, hustý. Hustý, jsem čekala, že to nepůjde. No tak, teda já koupím mi toho sekuriťáka, no. Dobrý, krásně. Budu pípat? Nebudu, škoda, já jsem chtěla. Nevím, nikdy jsem zatím takhle jako mě neprohledávali. Jestli vás někoho jo, tak to napište do komentářů, ale mě ještě ne. Celkem mě zajímalo, jaký to je, nebo spíše takhle, já bych se strašně styděla, bála, jakože jsem něco provedla asi. Ale dobrý, nebudu to přivolávat, že ťukám, aby se mi to nestalo do budoucna. Ale vypadá to, že tady to máme teda už koupený, takže se jdem vrhnout na hořejší patro. Hořejší patro. Tam to bude opět taky drahé, že jo. Vydělávejte, šup, boha. Já tady koukala teďka, jakoby během toho, co jsem tady jako čekala a nudila se, tak jsem, ježišmára, kam to ještě jako vede, tak jsem tady koukala na lidi, co tady mají třeba 4,8 milionů, nebo jsem tady měla holčinu, co se se mnou dělala fotku, která měla 23 milionů a úplně. Takovou dobu to nechci hrát. Nebo jako chtěla bych, ale chápete, to čekání je hrozný. Já se divím, že vás to baví. Nevím, já jsem sice jako trpělivý člověk, ale asi ne dostatečně. Jako asi fakt ne, nevím, prostě jako obdivuju vás, že jste trpělivý a že prostě takovou dobu tady můžete čekat na to, než si na něco vyděláváte. Já si teďka koupím toho druhého barmana, nebo co to je, a opět jsem na mezině. Zase se můžu zahrabat, já nevím, do písku. Jo, aha, tak nic, to bylo jenom jakože, okej. Okay. Sakra, kdo si tohle objedná? Mrkev a nějakou zelenou, nějaký zelený želé. Já teda ne. Moc nejsem zeleninová. Nebo salátová, nebo tak. Fuj, ne. Ok, tak já jdu zase šetřit, že jo. Teďka, lidi, jsem fakt šetřila, mám 152 tisíc a jde to stále nahoru. A já jdu opět utrácet. Fakt jsem se nudila tady během toho, co jsem tady čekala, jak ta, nevím co. Ale okej, tady teda jenom dokupujeme věci na sezení, světla, takže to není až tak drahý. Ale samozřejmě, samozřejmě mě by se líbilo, kdybych nakupovala věci, které mi vydělávají i peníze, že jo. Kdo by to neměl rád? Tady zároveň samozřejmě dekorace, ježišmarja, kam to ještě jdu? To ještě polezu nahoru? Oh, dobrý. A jako vy mi nevyděláváte? Tyhle ty lidi by měli vydělávat. Ne, že sedět tam prdeli. Já si říkám, že tady nějaký to, nějaká tma. Už chápu proč, protože je tma. takže bychom to tady měli mít, myslím, že už vše. Je to možné? Jdem to raději zkontrolovat. Tady je to v pohodě. Tady je to v cejku. No, takže tím pádem už jdeme ven. Na tohle to červená. Krása. Já půjdu opět tudy kvůli tomu, abych si samozřejmě vydělala prachy, nebo sebrala prachy a mohla jít, je, no, zrovna 9 tisíc, nic moc, ale každá kačka je dobrá. Takže to jdeme koupit. Vím, že jsou ještě věci tady, tohle vypnem, tamhle vzadu, ale zatím to koupíme tady, ok? Asi by se mi tady hodilo autíčko, než abych chodila, ale tak maky cvičíme. Oh, dobře, jdeme. Vážně jsem musela jít takovou dálku kvůli jednomu postu a zrovna jít. Šešmarja. Že jaký okay, 5 000. Ježimáka, co se jako vede? Co bude tady? Ne, ono je tam ještě. Jdu si pro auto. Ne, tohle už je fakt daleko, zároveň možná seberu si její prachy a budeme jezdit autíčkem. Maky dělá brm brm a jedem si pro tamhle to červené. Doufám, že se tam už nic jiného neobjeví. Typuju, že opět ano. Aha. Ne? Dobrý, tady nic není. Dobrý. Vypadá to nadějně. Doufám, že se tady už nic neobjeví. Vidím tamhle něco červeného a pak samozřejmě vzadu. Ale nejdřív jedeme pro tohleto, co je blíž. Červené. Že to je hezký, jak to tady hezky svítí a tak. To mi připomíná tyhle ty lampy v simíkách. Lampy. Nebojte, mám v plánu teda točit simíky. Já vím, že už to říkám dlouho, ale mám to v plánu. Za 80 tisíc, to je za pas. Dobře, tak to koupím, no.
Stojí to spln... Tímhle tím letadlem se snad, já nevím, práškuje pole, ne? Nebo nevím. Ježišmarja, s tímhle tím já budu vozit lidi. Jsou zase úplně vyhozený prachy. Úplně. Samozřejmě na tebe kašlu. Tebe pořízím, no tak na tohle nemám. Ale mám na tohle to, takže tohle aspoň pořídíme. Samozřejmě teďka máme zase výdaje, které nám absolutně jako neprosperují, nevydělávají nic, že jsou úplně zbytečný. Já bych to nekupovala, já bych to nekupovala. Takový hangáry a takový malý letadílko, kde kam se vejdou dva lidi. Tady budu asi lítat hodně dlouho. Chudáci ty lidi, že jdou do této cestovky. Fakt chudáci lidi. Sice ho mohla bych s tím jako jezdit, nebo lítat, ale ne, ne, já radši drandím takhle po silnicích a jsme takhle hezky dole. Vypadá to, že budeme asi muset šetřit. Já si tady vezmu nějaký penízky a kouknem se, zkusíme se kouknout tam úplně dozadu. Jak jsme tam viděli ještě nějaký ten červený puntík, co by se dalo koupit, takže tam se vrhnem. Ale asi to chvilku bude trvat, než tam dojedu. Už tam skoro budem, trochu to vypadá jak bunkry tohleto. No v podstatě. V podstatě, jo. 100 tisíc, jste se... Ok, tak já zase jako jedu zpátky, že jo, vzít si prachy a třeba možná jako něco pak koupit. Zkusíme načetřit těch 100 tisíc, protože uvidíme, co koupíme z těch 100 tisíc, co bylo, to jsme teďka jako kde byli. A myslím si, že tady bychom to mohli hezky ukončit. Točím to celkem dlouho, ale až to sustřílím, tak to zase bude prd, když to tak řeknu, protože... Fakt tady dlouho čekám, no. Zkusíme, jestli teda budu točit další díl. Samozřejmě mi napište znova do komentářů, jak jsme daleko. Jestli jsem se trošku, aspoň trošku, o pídi posunula ke konci, ale typu, že ne, když tady máte hrozný miliony. Takže asi tak. Ale aspoň jsme se trošku opět posunuli. Uvidíme, jestli bude další díl, jestli mě bude bavit šetřit. Toť otázka, na tu nemám odpověď. Dnes a doufám, no prostě na ní nemám odpověď, takže jdem to koupit a tohle jsme koupili, úplně zbytečná věc, to by se nemělo dát kupovat, to už by tam mělo být, jo co si budem, jen tak si tamhle jako nějakou, nějaký kopec nekoupíte, aby vám ho tam vyrobili, že jo, no nic. Ok lidi, já to tady hezky ukončím, doufám, že se vám to líbilo a my se uvidíme do dalšího dílu. Pokračování možná a popřípadě dalšího videa, takže se mějte krásně a čus.